nabere, vem si to. Vem si to a do pusinky s tím. Do pusy. Tak, je šikovná, ano. Tak vrátíme zpátky do mističky. Mamka nabere. A vezmi si to. Vem, Tak. Ano, do pusinky hezky. Šikovná. Tak, teď to hezky spapej. Požvejkej. Tak. Mamka nabere trošku. No, máš tam květák s bramburkama, že? Tak, vezmi si to do ručičky a do pusy. Šikulka tady, pozor. Šikulka. Tak, počkej, no už nám to tady padá. Nevadí. Tak, ještě naberem. Ještě sama. Tak, tak, do ručičky, ano, a rovnou do pusy. Šikulka, šikovná Kája. A zamáváš mi, Kájo? Ahoj, ahoj. Pápa. Pápa, Karolínko. Ne? Tak čau. Ano, šikovná, paci a pápa. Ano, všecko. Tak ahoj, ahoj. Čau. No dáváš si to v obráceně. Tak, je to správně. Ano. Tak, ano. Šikulka. No, tak jo. Tak čau. Pa.